Jo? Mně je to úplně jedno. Já jsem jeho svědek. Dobře. Okamžitě policiju. Nedotýkejte se toho zrcadla. Helko, běž mi spravit branku, svině zdechla. Já jsem to neudělal. To šťojíši. No já ne. Běž to spravit. Já to zpravat nebudu. Tak Není to. Tak já ti budu rozmátit tvoju branku. Vyválím ti to tam taky. A co je mi po děti? Proč my máme rozbitou branku? Jestli se na to trochu nestydíte, tak dělat takovou scénu před dítětem. Já před dítětem by to můžu rozbouchat tvůj dům. Já? Rozpráskám ti tvůj dům. Bestio. Běž spravit našu branku. Jak jste přišel na to, že jsem to udělal já? Tož kdo by tam v noci vozil? Je spousta jiných možností, jako z jakého důvodu... Nikdo jiný v naší dědině by to neudělal, a ty! Já bych to A nebo hen ta svině. Tak. Já ti vyrvu dveři. Já jdu za policajty, Viktor, já už na ní volám. Na tu paní. Na vás, paní. Dobře. Já nemám čas, když takové... Jsi? Ne, toto se musí řešit. Je vyvrácená pokazená branka. A točíš to? Já to mám natočené, paní, no. Jak tě tady obvinuje. No, dobře. Dojde paní zase další pokuta, možná vás zavřou, paní. Já jako klidně na vás zavolám policajty, ale já nemám Ještě čas... nějakou páku a správnou branku. Já jako takovýmto, kdyby jste mě slušně poprosila, tak to třeba udělám, ale tím způsobem, že mě obvinujete, to udělal já, tak to udělat nebudu. V žádném případě. Tak ať se to vyšetří, kdo to udělal. Mohli byste se slušně domluvit a mohli jste vám kdo? pomoct. Ale ne tímto způsobem, že na mě A začnete kdo tady křevečkom navozil tolik baléků do té zahrady? Co to má co společného s brankou? Protože to tam vyrůstá, teď je to plný myše, to tam roste to obilí v těch balékoch, to co táháš a pro potkány, aby se tam v tém žrali myši. To se tam chtěli navést, co tam bydlí, že z toho chci dělat záhony. To je úplně jako jiný příběh, než tady vaše branka. Dobré, já chci jet, já mám nějakou nikde. práci. Viktore, tak to zamkni auto a pojďme pěšky. Běžte pěšky. Pojďme pěšky. Pojď podržit, já tady Běžte nebudu. pěšky. Ona mi tady urvává... Tak víš co? Urva ti to tu. Víš co, Viktor, tak pojď tady má... Běžte pěšky. Zamkni to a pojďme pěšky. Já nebudu Běžte pěšky. Já to auto potřebuju. Běžte pěšky. Běžte pěšky, kde máš cestu, běž pěšky. Ne, já se nebudu chytat, paní. Běžte pěšky. Tak já ji podržím a ty pojď přejet kousek. Tak já, jo. Já natáčím to. Že to potom dáme na YouTube. Je hrozné. Já půjdu na cestu. A proč jako nadáváme zrovna nám, když jsme to neudělali my, že? Teď vyskoč ven a běž natočit za to, jestli. Ať ještě nezbije. Co? Ať ještě nezbije. Teďka zběhnu. Baba jedna. Baba. On se nedojel, ne, teďka. Ježišmarja, neměl jsi to zdechat, vole. To s rychlostí.